Keltští bohové. Taranis. Tento bůh je vládcem nebes. Jeho symbolem je slunce, žezlem blesk a průvodcem orel. Občas bývá spodobňován jako kůň s lidskou hlavou. Lidstvo je podrobeno jeho svrchované vládě. Na Jupiterových gigantských sloupech v rýnsko-moselské oblasti je také stvárněn jako jezdec s kopím a slunečním kolem, přejíždějící obludu chaosu. V lidové víře pod něj spadá vedení války a kult předků. Ve svém temném aspektu vládne jako dispater světu mrtvých. Někdy se jmenuje i Ogimos. Zobrazován bývá jako lysý stařec. Říman Lucanus popisuje velkou fresku, kterou zjevně vytvořil řecký malíř na galskou zakázku. Zobrazovala Ogimose, jak za sebou vleče množství lidí připoutaných za uši řetízky ze zlata a jantaru. Lidé ho následují s radostných výrazech, které měli ve tváři. A on se k ním s úsměvem otáčí. Bůh nedrží řetízky v ruce. Nýbrž má je připevněny ke špičce jazyka. Názorný obraz toho, jak lid je jazykem slovy svého nejvyššího vládce spoután a uchvácen a radostně jej následuje. Účinek jazyka je ještě patrnější, když se podíváme na irskou formu tohoto boha. V Irsku se jmenuje Ogma. Ogma je sice silák, ale zároveň i vynálezce písma Ogamu. Jako syn boha Eladana, jehož jméno znamená básnictví a vědu, je Ogma mocným učitelem moudrosti. Tím je smyslem obrazu, jež popsal Lucanus, ještě zřejmější. K Taranisovi má blízko i irský Dagda. Jenže jedním koncem kije pobíjí nepřátelé a druhým zase oživuje své lidi. Dagda je současně pánem čarovného kotle a čarovné harfy. Oběti Taranisovi byly zaživa upalovány ve velkém proutěném koši. V dobách nouze mu jako Dispaterovi nebo Chromkruanovi obětovali často hrůzná množství zvířecích nebo i lidských novorozenců, aby si tak vyprosili příznivé počasí a obnovili úrodnost země.